Desítky milionů korun, které Olomoucký kraj ušetřil z letošního rozpočtu, budou přerozděleny na další investice v regionu. Zhruba 50 milionů směřuje do Raclavic na Přerovsku na rekonstrukci silničního průtahu obcí. Co se týká krajských školských zařízení, zateplení budovy a výměny oken, se dočká například jedna z poboček základní umělecké školy Iši Krejčího v Olomouci v Jílové ulici. Energeticky úsporná opatření budou provedena i ve střední odborné škole v Šumperku v Zemědělské ulici. V Kostelci na Hané na Prostějovsku zase obnoví zrušenou expozici básníka Petra Bezruče. V neposlední řadě na severu kraje v Jeseníku ještě připravuje olomoucké hejtmanství rekonstrukci sportovního areálu tamního gymnázia. Olomoucký kraj mění hlavní značku své internetové komunikace. Místo dosavadní domény kr.olomoucky.cz, která byla už zastaralá a příliš složitá, přechází od 1. listopadu na novou, kratší a jednodušší variantu olkraj.cz. Pod novou internetovou doménou budou fungovat krajské webové stránky i všechny e-mailové adresy. Aby hejtmanství zamezilo možným problémům a také účelně využilo dokumenty se starými internetovými kontakty, nechá původní doménu v provozu ještě dlouho dobu a na nové je systém automaticky přesměruje. Obec Rouské na Hranickém Záhoří, 430 obyvatel, příklad jedné z mnoha malých vesnic, kde zkrachovala prodejna potravin a hlavně starší lidé neměli kde nakupovat. Nakonec si tady zachránil pro své občany obecní úřad, který dotuje provoz obchodu i ztrátu z prodeje. Rouské ale není jedinou obcí, kde se malý obchod neuživí. Podle průzkumu na vzorku obcí na Prostějovsku došlo k největšímu rušení obchodu v letech 2016 a 17. Problém se týká téměř poloviny hlavně malých vesnic. Pomoci se kromě obcí snaží i Olomoucký kraj a chystá kvůli tomu nový dotační program. Peníze pro vesnické obchody má projednat prosincové krajské zastupitelstvo. Zatím je zde alokováno 7 milionů korun. Rozdělovat se mají příští rok. Olomoucký kraj je připraven na zimní údržbu silnic. Už druhým rokem ji ale bude zajišťovat jen na komunikacích druhé a třetí třídy, které vlastní. Kraj má v majetku téměř 3100 kilometrů takových komunikací. Předtím se dlouhá léta staral i o jedničky, které patří státu. O ty se nyní stará podle výběrového řízení Sdružení soukromých subjektů. V příštím roce chce olomoucké hejtmanství investovat i do obnovy strojního vybavení, zejména na posypové a pluhovací prostředky, počítá s částkou 20 milionů korun. Novou techniku mají dostat například silničáři z oblasti Konicka na Prostějovsku. Odbíhají od svých rodin, aby druhým pomohli v nouzi, a to často s nasazením vlastního života nebo zdraví. Jejich povolání je skutečným posláním. Při každém zásahu zažívají nečekané situace, ve kterých si musí umět poradit. 28 členům hasičského záchranného sboru Olomouckého kraje byly v obřadní síni Olomoucké radnice slavnostně předány medaile za jejich obětavou práci i věrnost. Slavnostní události se zúčastnili i zástupci kraje a města Olomouce. Míra nezaměstnanosti v Olomouckém kraji dál klesá. Vyplývá to ze statistik úřadu práce, podle kterých nezaměstnanost na konci minulého měsíce v tomto regionu činila rovná 3%. Počet nezaměstnaných tak byl nejnižší v historii. Nejnižší nezaměstnanost v rámci kraje 2,2% úřad eviduje na Prostějovsku. Na jedno volné místo tam vychází 0,8 uchazeče. Nejvyšší nezaměstnanost 3,8% naopak úřad hlásí na Přerovsku. Do tradiční Evropské noci divadel se letos zapojí zhruba 40 měst a míst po celé republice, včetně Jeseníku, Šumperku a Olomouce. Návštěvníci divadel se budou moci těšit na speciální interaktivní prohlídky, přednášky a koncerty. Akce se bude konat v sobotu 17. listopadu. Program tak bude zaměřený i na připomínku událostí listopadu 1989 a na československou divadelní spolupráci. Novinky v systému dotací chystá pro příští rok vedení Olomouckého kraje. Peníze nově půjdou i na opravy kulturních domů nebo na podporu paliativní a hospicové péče. Další nový projekt bude zaměřený na opravu dětských hřišť. Návrhy na změny na hejtmanství přišly od zástupců obcí v regionu. V letošním roce Olomoucký kraj v různých projektech rozdělil více než 500 milionů korun. Minutou ticha uctili památku padlých vojáků z první světové války váleční veteráni, zástupci armády, kraje, bojovníků za svobodu a legionářské obce při společném setkání na klášterním hradisku v Olomouci. Den válečných veteránů si Češi letos připomněli po 11. při mnoha pietních akcích po celé zemi. Datum 11. listopadu, kdy se slaví, je spojeno s koncem první světové války. Oběti války připomíná červený květ vlčího máku, který si lidé připevňují na klopy svého oblečení.
Nové lákadlo pro turisty a dominanta Drahanské vrchoviny je dokončena. Rozhledna Kopaninka vyrostla po půl roce na oblíbeném vyhlídkovém místě na kopci Kopanina u Repech na Prostějovsku. Na její stavbu byly použity přírodní materiály, smrková kulatina z repešského žlebu a kámen z lomu u Vyškova. Při dobré viditelnosti nabízí krásné výhledy na panorama Jeseníku, Beskyd Bílých Karpat a nebo Javorníků. Výstavba rozhledny stála téměř 3 miliony korun. Největší částkou 1,25 milionu přispěl Olomoucký kraj.